Vítám vás u tohoto návodu, ve kterém si ukážeme, jak můžete přenášet obraz PlayStationu do notebooku. V tomto návodu si konkrétně ukážeme dvě metody, jak to zprovoznit. První metoda bude přes funkci, která je zabudovaná v PlayStationu a jmenuje se PS Remote Play, neboli vzdálené hraní. Otevřeme si tedy nejprve nastavení PlayStationu a v nastavení PlayStationu povolíme vzdálené hraní. Pokud máte PS5, tak klikněte na systém a v nastavení systému klikněte na PS Remote Play. Pravou povolte vzdálené hraní a budete to mít aktivované. Pokud máte PS4, tak zase půjdete do nastavení a najdete si vzdálené hraní a povolíte to. Jakmile to budete mít povolené, tak v dalším kroku si do vašeho počítače stáhněte aplikaci PS Remote Play. Stačí si tedy otevřít tuto stránku a zde si to stáhnout. Jakmile provedete jednoduchou instalaci, tak nejprve tady kliknete na přihlásit se a přihlásíte se tady k vašemu PlayStation účtu. Když budete přihlášeni, tak v dalším kroku kliknete na konzoli, kterou máte, můžete vybrat jak PS4, tak PS5 a jakmile na to kliknete, tak se PlayStation připojí k notebooku. PlayStation půjde ovládat jenom pomocí myši a klávesnice, nicméně pokud budete chtít ovládat PlayStation pomocí ovladače, tak stačí, když pomocí myši a klávesnice tady kliknete na PS button a najdete tady na napájení a kliknete na spustit v klidném režimu. Poté se vám vypne vzdálené hraní a když se vám to vypne, tak znovu kliknete na PS4 nebo PS5, poté si vezmete do ruky PlayStation ovladač a zapnete ho. A jakmile se spustí vzdálené hraní, tak to budete moci ovládat i pomocí ovladače. Druhý způsob, jak můžete připojit PlayStation k notebooku, je takový, že si zakoupíte nahrávací kartu, která vám umožní přenášet obraz PlayStationu do notebooku. Po zakoupení této karty stačí, když do ní zapojíte HDMI kabel, druhý konec HDMI kabelu zapojíte do konzole a USB část zapojíte do notebooku. Poté si do vašeho notebooku stáhnete program OBS Studio a po stažení OBS Studia kliknete na přidat zdroj a vyberete zachycení snímací karty. V tomto okně vyberete USB video a uvidíte tady obraz PlayStationu. Když tady sedete dolů, tak tady máte nastavení zvuku a tady, když si zvolíte tuto možnost, tak se vám začne přenášet zvuk z PlayStationu do notebooku. Když to budete mít takto nastaveno, tak obraz také můžete dát na celou obrazovku. Stačí, když kliknete levým tlačítkem a vyberete možnost režim celé obrazovky. Kliknete na monitor a následně budete mít obraz PlayStationu na celou obrazovku. Tímto způsobem tedy můžete přenášet obraz PlayStationu do notebooku.